Břeclavský malíř Antonín Vojtek vystavuje po 6 letech v muzeu pod vodárnou. Obdivovatelé malíře Jižní Moravy tak mohou poprvé vidět jeho ucelenou sbírku abstraktních maleb. Vystavuji 42 obrazů abstraktních z 50 členné kolekce, kterou mám. Je to takové stádečko, které si vedu sebou. Chtěl bych ho rozšířit aspoň na 100. No ale nicméně je to tvorba, výstava se jmenuje Odinut, čili je to tvorba od někud, které ta tvorba vznikla z myšlenek lidských, z mých myšlenek. A i když nevíme, co to myšlenka je, tak je to zkrátka malováno nápady, myšlenkami, sny. A já se z toho raduju, protože jsem nenašel v republice v této chvíli takovou vhodnou galerii a rád bych řekl ještě jednu větu, že všichni pracovníci galerie byli na mě velmi, velmi vlídní, usměvaví a moc jim děkuju. Vernisáž zahájil pan Vojtek zcela netradičně a všem přítomným ukázal, na kolik let se ve svých 80 skutečně cítí. Stejně netradiční jako malířův příjezd je i samotná kolekce obrazů, kde už vůbec nepřevládají autorovi charakteristické odstíny zelené, ale naopak hýří všemi barvami. No tak říká se, víte, tak jako když se dělá víno a dělá se pozdní sběr, tak to nejhezčí je nakonec. To se vylisuje až z toho, co špačci neseberou až nakonec. Takže u mě je to taky asi věkem, že člověk v pozdním věku vždycky ze sebe vylisuje ty barvy a to, co tam ještě zbylo. Ale taky samozřejmě vliv má na tuto výstavu skutečnost, že jsem měl takový zážitek snový, kde si jsem letěl až někam k bráně nebeské, když to řeknu v úvodzovkách, a viděl jsem různé barvy. To mě hrozně ovlivnilo, protože já jsem opravdu dřív dělal spíš tóny zelené. Cítím vůni. Cítím dech barev vesmíru, míchám barvy na skleněné paletě sobě na mír. Ve snu vzlétám až tam, radostí, úžasem, dech se mi úží, co je strach i radost, nebe i peklo, na vlastní kůži. Do čtverce barev mých dovolí ti člověče vstoupit. Přistup blíž, pochopíš, co barevná láska je, která se nedá koupit. Výstava potrvá do 24. října, ale už teď bychom vás chtěli pozvat na křest kalendáře pro rok 2016 do Valtic. Kmotrem bude český režisér Zdeněk Troška a křest proběhne 8. listopadu.